si řekneme něco o tom, jak na té motorce sedět a jak tu motorku řídit. V první řadě motorka se neřídí rukama, zapomeňte na ruce. Ruce mají být na řídítkách úplně volně a mám cítit všechno z předního kola. Ten pocit, ta odezva od předního kola je strašně důležitá. Motorka se řídí nohama a přenášením váhy. To znamená, nikdo z vás by neměl jezdit na lachtana. Na lachtana je tohleto. Ty nohy uprostřed chodidla, nikdo z vás, nikdo na světě nemá cit potřebný k řízení motorky. Veškerý cit mám mezi špičkama prstů a bříškama u nohy. To znamená, tady přesně by měly být nohy na motorce. Když najedu do zatáčky a mám ty nohy na lachtana, tak tady v ten moment prostě necítím vůbec nic. Druhá věc je ta, že si můžu hrozně snadno odřít špičku o asfalt v té zatáčce, do které jedu. Ta noha mi může sklouznout ze stupačky, může mít pod zadní kolo, je to hodně nebezpečný. Jakmile vyjedu do zatáček, špičky na stupačky a řídit motorku přenášením váhy. Takže ne, že budete jezdit na lachtana. Při průjezdu té zatáčky si dávám hlavně velký pozor na to, že za zatáčkou může být cokoliv. Může tam jet traktor, přes léto, co jezdí motorky, se to stává hodně často. Může tam jet cyklista, může tam jet dva cyklisti vedle sebe, takže si dávám pozor, abych při výjezdu z té zatáčky měl takovou rychlost, abych prakticky mohl reagovat na jakoukoliv situaci, která může být za zatáčkou. No, samozřejmě jsou dvě půlky silnice. Je moje půlka, v které jedu já. V té svojí půlce se snažím držet pořád uprostřed, tak abych mohl reagovat na jakoukoliv překážku na té silnici. Zatáčkou vždycky najíždíme tak, aby jsem měl zařazený rychlostní stupeň, s kterým chci projet zatáčku. Nikdy neřadím v zatáčce. Když se mi povede nešikovností zařadit v zatáčce, tak tam je velký riziko pádu, protože se může zablokovat zadní kolo a je to samé, jako když se brzdí zadní brzdou v zatáčce, což se nesmí a nemělo by se, protože ta motorka se napřimuje a potom prostě tu zatáčku neprojedu, vynese mě to ven. Do té zatáčky je určitě lepší mít zařazeno vyšší rychlostní stupeň. Když mám nižší rychlostní stupeň, je možné, že tu zatáčku projedu rychleji, ale nejsem na závodní trati, na to se zajedu do Brna, do mostu na volné ježdění a tam si zkusím, co ta motorka dokáže, když spadnu tak do okačera. A nevyletím mezi stromy, nejdu do svodidel. Tudíž vždycky radši vyšší kvalt, když mám nižší kvalt, tak ten brzdný účinek toho motoru je vyšší, a tudíž mi to napřimuje motorku víc, než bych já chtěl. Nikdy nepřidávám plyn už na horizontu zatáčky, vždycky to nechám do půlky zatáčky a ten plyn přidávám, až když vyjíždím z zatáčky a vím, že zatáčka se dál nezavírá. Ta technika nájezdu zatáčky a průjezdu zatáčku je úplně stejná u všech motorek. Strašně moc záleží na gumách. Vozí lidi jetý gumy z Německa, zvenku, jetý gumy z okruhu. V obojí je nesmysl, je ta guma na okruhu, i když to je slike se vzorkem, nebo i když to je čistý slike, ty gumy jsou levný, mají hodně masa, nesjíždí se tak rychle, ale ta guma funguje až při hodně vysokých teplotách. A na silnici je nesmysl jezdit na slikách, protože nikdy tu gumu neohřeju tak, aby měla ty jízdní vlastnosti, která má ta guma předepsaný a kterou prostě využijou závodníci na okruhu. A to samé je ty gumy, prořezan gumy, řezat vzorek do slik, tohle je nesmysl. Mám motorku, dejme tomu za 70-80 tisíc, což dneska není problém, je to pěkná motorka, abych ji zničil kvůli tomu, že mám gumy přemrzlý z Německa nebo že mám lepenou gumu a ještě si něco zlomil nebo přivodil sobě něco nebo někomu jinému, je to úplně zbytečný, takže jsou věci, už jsem to říkal jednou, určitě nešetřit na volejích, nešetřit na brzdových destičkách a v žádném případě nešetřit na gumách, prostě se to nevyplatí. Běžná cestovní guma vydrží strašně moc a ta guma není drahá, ta sada dneska vyjde 5,5–6 tisíc korun a najedu na ní 10 000 kilometrů a svezu se na ní úplně stejně jako na sportovní nebo supersportovní gumě, která ta sada teda potom stojí kolem 10–11 tisíc, ale najedu s ní dejme tomu 3000 kilometrů, takže vždycky, když jdu kupovat gumy, nechat si poradit od toho člověka, který prodává. Když tu zatáčku chci projet trošku rychleji, tak si tu zatáčku nejdřív projedu jednou, dvakrát, vyberu si pěknou zatáčku, když si to chci užít, a pokud možno na méně frekventované silnici. Pokud možno zatáčku, za kterou vidím, tak abych viděl, že když ji projedu, že mě tam nic nečeká, žádný nemilý překvapení. Vysedávat na motorce jde, je to hodně populární, hodně atraktivní, dneska to zkouší lidi hodně na silnici. Je to spíš taková fréřinka, než aby to člověka porychlilo, nebo aby byl rychlejší, aby tu zatáčku projel líp. A myslím si, že to je až nesmysl i na tom okruhu, že to trošku jinak, ale teď se bavíme o ježdění na silnici, takže kolínko na zemi, efektní věc, pěkná věc, ale myslím si, že trošku zbytečná. Chceme ukázat, že to jde i tak, prostě, že ta zatáčka nemusí
se projíždět vyloženě pomalu, vyloženě opatrně, jako dá se projet rychle, ale určitě neradím nikomu, aby takhle jezdil na silnici, já takhle taky nejezdím a je to vyloženě jenom ukázka toho, že to jde i jinak. Ale určitě bych tohleto neprovozoval na jakýkoliv komunikaci, ale spíš si zablbnu někde na letišti a zkusit si to. Je to jenom pro můj osobní pocit, že prostě to jde i projet si jinak. Takovýhle frajeření na silnici potom většinou hodně bolí a nestojí to za to určitě. Přehnaná rychlost v zatáčce je nájezd do zatáčky, v půlce zatáčce zjistíme, že nás to vynáší ven, takže si řekneme, co s tím dělat. Určitě v zatáčce nikdy nebrzděte. Je lepší, když zjistím, že tu zatáčku přeženu, tak je lepší vymáčknout spojku, a tak aby mi to a opravdu pustit tu motorku do zatáčky, úplně položit. Je to člověk to získá zkušenost, má je to o srdci, ale určitě lepší než začít brzdit. Motorka se napřímí, jdete do protisměru a může se stát, že vám pojede proti auto a čelní srážka na motorce s autem není nic dobrýho. Pohled do zatáčky, vždycky najíždíte do zatáčky, nedívejte se před sebe. Nedívejte se před sebe nazad, vždycky se dívejte na horizont zatáčky, úplně tam, kam dohlídnete, abyste věděli, jak se ta zatáčka zavírá, otvírá, jestli vám tam něco jede v protisměru. Další věc, horizonty. Před horizontem vždycky zpomalit, protože za ten horizont nevidím a když už jedu na ten horizont, snažte se držet při levé straně svý půlky silnice u středové čáry, tak abyste měli možnost, kdyby tam byla jakákoliv překážka, se vyhnout. Jo? Je možno, že v tom protisměru nic nepojede, na pravé straně se těžko vyhnete. Vždycky mám čas na to, abych mohl jít trošku pomalejš a je zbytečný potom přelítnout zatáčku nebo horizont a zjistit, že tam za horizontem stojí traktor nebo porouchaná 120, která z jakéhokoliv důvodu tam zůstala stát na té silnici. To samé úplně vracečky, zatáčky, když najíždím do vracečky, tak se podívám nahoru, mám dost času na to, abych se podíval před tu zatáčku. Vždycky sleduju maximálně daleko, se koukám tam, kam můžu, tak abych mohl zareagovat na jakoukoliv situaci, která na té silnici nastane. Potom z toho jsou zbytečné bouračky a opravdu to vždycky hodně bolí.